třetí místo ve třídě F. Já to ale řeknu asi špatně, protože to je německé, neumím úplně německy. Ale je tam Tschoppe Hagen. Tschoppe Hagen. Na druhém místě v této třídě se umístil Meusel Riko. Kdo můj německý a tím vysvětlí, že neumím německý, že kurví jména, no, takže v pohodě. Toho poznali, že jo? Ale první neskurvím, protože tam je české jméno, mě to moc těší, a tam je Martin Švec. Tomu ta rychlost vyfoukali kohouta na hlavě.